S koncem roku přichází i konec plavecké sezóny. V Lužicích místní i přespolní otužilci vlezli do rybníku Lužáku. Jedná se už v podstatě o tradiční akci, je to 11. ročník, s tím, že ta prvotní myšlenka vzešla tady od místního občana pana Krejčeříka, který začal svým takovým, řekněme, rekreačním způsobem tady plavat. Pak se na to nabalovali, řekněme, další jeho kamarádi, známí. Pan Krejčeřík se pak stal, řekněme, členem tady brněnského oddílu plavání, později jihlavského. A tak nějak ta akce prostě pokračovala až do dnešních, tak jak tady v současné době vidíte. Co ta akce dnes nabízí? Je to vlastně ukončení plavecké sezóny, řekněme spojené s nějakým zimním plaváním. To znamená, je to taková oslava pomyslná ukončení jednak celého toho kalendářního roku, uzamčení toho místního rybníku, popřání do nového roku a samozřejmě, řekněme, setkání místních i přespolních obyvatel. Těch místních i přespolních je tady opravdu hodně, tak co na ně čeká na této akci? Každoročně se pro nich připravuje menší občerstvení ve formě jedna, která klasicky svařáků, nabízí tady guláš, nabízí tady zelňačku, řekněme nějaké klobásy, párky, takové to běžné občerstvení. Na celé akci byli přítomni i záchranáři. Při takovýchto akcích je potřeba nejenom, řekněme, sanitky, musí tady být i vodní záchranná služba, nám sem po několik let jezdí záchranáři z Novomlýnských nádrží, kteří jednak musí být v době, řekněme, konání akce přítomní přímo ve vodě, v případě jakéhokoliv, řekněme, zdravotního problému by měli zasahovat. A těsně před akcí provádí, řekněme, kontrolu ledu, pokud je moc zamrzlé, probírá rozbíhání ledu, musí už se odstranit kry, aby nedošlo k poranění těch samotných plavců. Kolik těch plavců bylo ve vodě? Po, řekněme, loňském takovým extrémním boomu, kde jich bylo 74, jich letos bylo teda 55. Tak jaká byla voda? Fajnová, dobrá, tak jak na Silvestra má být. Dobře, odkud jste? Ze Skalice. A jak jste se dostali sem? My se chodíme každoročně. Jak dlouho plavete? 9 let. Chodím 3x do týdne do takéto vody, takže to už jde samo. Tak jaká byla voda? Příjemná. Příjemná? Teď má minus několik stupňů. No, to nechladí, to pálí. Takže pálí? Čím studenější, tím teplejší. Celý rok neplavu. Nemám rád vodu teplou a jak začne říjen, tak si dám na dvůr kaďu a používám kaď, protože všude je voda zelená. Jak se začne čistit koncem října, tak dvakrát týdně plavu. Já teda z moje pozice ji musím obdivovat. Já nejsou z těch, kteří do té vody vlezli, takže patří jim všechna čest. Oni si samozřejmě v tom libují, jsou zvyklí na jinší podmínky, než my druzí asi. Bude to Dalibore Kvinda a nějací další, který kde znám. Čeká, že za to už jen za mnou. Tak mládeži, pojďte. Za ten, řekněme, uplynulý rok, jednak protože jsme nastoupili jako nový starosta, místo starosta, nové vedení obce, v některých akcích jsme samozřejmě pokračovali, protože je to tak nějak, řekněme, zažitá tradice. To znamená, počínaje, řekněme, dětskýma dnama, různé tenisové, fotbalové turnaje, plesy a podobně. Není to o tom, že by se samozřejmě chtělo úplně všechno měnit. Spíš se člověk snaží vnést do toho, řekněme, jinší duch, jinší myšlenku. Tato tradiční akce ukončení plavecké sezony si již po 11 let drží svou kvalitu. Plavci se schladí ve vodě a ti, kterým je na to moc zima, se zahřejí domácím svařákem nebo klobáskou. Ve finále se však všichni potkají a pobaví. Určitě bych popřál všem občanům, jak místním, tak i teda přespolním, hodně zdraví do toho nového roku. Především hodně zdraví, jak se říká. Hodně osobních i, řekněme, různých pracovních úspěchů. A se při těchto akcích, jak tady nebo v okolních obcích, městech, setkáváme i v průběhu toho příštího roku.